Dobrý večer, vždycky mám problém trošku s mikrofonem, než se zapne, ale vidím, že je zapnutý, že už se to tam hejbe. Přesto pro jistotu požádám o zpětnou vazbu, jestli je všechno v pořádku, jestli mě vidíte a slyšíte. Je nás zatím málo, takže doufám, že se další připojí. A hlavně, že se pak podívají na záznam. Slyšíte mě, vidíte mě? Vítám Silvu, vítám Jardu. Koukněte na to, jestli mě slyšíte, stačí nějaký plusko nebo něco, nebo slyším. Vítám vás u dnešních obrazovek, nebo dnes vás vítám u obrazovek. Vítám vás u informací o technologii Skyway. Vítám Jirku, vítám Aničku. Tak už nám to přibývá teď moc dobře. Já bych chtěl dneska pokračovat něčím, co jsem začal minule. Jak jsem slíbil, bude to trošku jinak, jak jsem napsal, jak jsem avizoval. Budeme mluvit o level up, o akci level up, respektive o motivaci level up. Řekneme si něco o cashflow kvadrantu pana Kiyosakiho. A jak jsem napsal do chatu, tak budeme mluvit o tom, jestli se chováme jako Honza nebo jako Filip. Já to trošku rozkryju za chvilku, možná teďka na začátku. Podívejte se do chatu, máte tam link na YouTube, na krátkou video sekvenci na YouTube, kde se píše o tom, nebo píše, pardon, kde je řeč o tom, že Honza a Filip, stejný ročníci, stejný ročník, prostě stejně se narodili ve stejném městě, mají stejné podmínky, stejné vzdělání. A je tam napsané o tom, jak se chová Honza, který víceméně zápasí se složenkami, s penězi, a jak se chová Filip, který v podstatě je za vodou. Takže o tom dneska bude řeč v tomhle duchu. Napřed bych si rád zopakoval velmi krátce prezentaci, základní prezentaci z letáčku, nebo respektive tu prezentaci pro pokročilé. Tím bych možná už ty prezenty, základní prezentace ukončil v těch webinářích a na dalších webinářích se budeme věnovat zase bude to mít obsah, jako to mívalo před koronavirem. Budeme se věnovat takové té technické prezentaci. No, než začneme, takže mě asi slyšíte, předpokládám, než začneme, tak si něco řekneme ještě o akcích, které zbývají do konce měsíce. Máme před sebou veřejnou přednášku v Praze, v Impact Hubu, to je Drtinová 557, Praha Smíchov, od 18 hodin, je to ve středu, pozítří. Ve středu má potom v 8 hodin webinář Ruda Weigl. 25.6. mám prezentaci v Hradci Králové. Webinář, to je zase v pondělí, webinář, takhle, jak ho vidíte, nebo jak ho sledujete dnes. A 36. v Trutnově veřejnou prezentaci o 17 hodin na náměstí v naší kanceláři. Je to Bulharská 66. Takže tolik k dalším akcím. Na další měsíc už budeme co nevidět plánovat, takže se dozvíte a uslyšíte, uvidíte. A těším se moc na to, že tak, jak to začalo tenhle měsíc, ty prezentace, veřejné prezentace, tak všude byla hojná účast a všude byla skvělá nálada. A já se moc těším, že takhle bude pokračovat. Takže pojďme do toho.
Já se ještě malinko představím pro ty, kdo mě tak úplně neznáte. Koukám tady. Dobře. Jmenuji se Milan Trčka, jsem ve společnosti Scarlet Community od září 2016 a jsem regionální kurátor Skyward Community pro Českou republiku. To ostatní, já se tady uchopím šipku, to ostatní si opište nebo ofoťte. Budu rád, když mi budete telefonovat, mailovat, když se budete dívat na náš Facebook, když budete sdílet novinky a když budete sdílet stránku Být u toho, ty věci, které tam dáváme. Takže pojďme do toho. Já jsem slíbil, že prezentuju dnes už naposled letáček. Je to letáček, který se vyjde každému do kapci. Stojí 10 korunu. Pokud byste měli zájem, vyzývám lídry, tak si můžete ho pořídit i za 5 korunu, ale minimální počet je 100 kusů, to znamená za výrobní cenu. Ale počet je 100 kusů. Já ho budu mít sebou a mám sebou na každé veřejné prezentaci, takže bude k dispozici. Podobně nálepky, samolepky na auto. Takže to je letáček. Vidíte, že opravdu na tom letáčku je všechno. První prezentaci jsem měl hodinovou z tohohle letáčku, ale já bych klidně o tom z tohohle letáčku mohl mluvit 2 hodiny. Minule jsem měl tu prezentaci půlhodinovou, dneska to vezmeme o hodně rychleji. Takže co to je string technologie, struna technologie? Je to nadzemní technologie, vysokorychlostní, je velmi bezpečná, efektivní, snadno integrovatelná a je to technologie inovativní. Dneska, jak jsem slíbil, nebudu to komentovat, zastavím se jenom u některých zajímavostí. Tady to je hlavní patent pana Anatolia Junického. Jsou to předepjaté struny zalité ve speciální betonové směsi v kovovém pouzdru. Dole, jak vidíte, jsou komunikační kanály a nahoře hlava kolejnice. Ty struny se předepínají až na několik tisíc tun podle toho, jaké zatížení je potřeba na trati absorbovat, to znamená například, řeknu příklad, teď se staví v Šarže ve Spojených arabských emirátech těžká nákladní trať, unikontová trať, kde bude jezdit unikonty a která bude mít nosnost 55 tun. Tam se to předepíná samozřejmě na větší předpětí, ale takové to minimální předpětí je kolem 180 tun. Vidíte, že na každém kole jsou elektromotory a celý ten systém je poháněn, je energeticky soběstačný, je poháněn obnovitelnými zdroji, nebo respektive energii čerpáme z obnovitelných zdrojů. Tady ještě vidíte 3 druhy tratí, to znamená pevná a vysokorychlostní, to je ta trať s příhradovým nosníkem, polopevná a vysutá. Co tady máme dál? Tady vidíte náš majetek, náš společný majetek, protože každý z nás jsme spolumajitel těchto budov, kancelářských budov, výrobních závodů. Vidíte tady zaměstnance, těch zaměstnanců je nespočet, ale jenom inženýrů kolem pana Jeneckého je přes 1000. Což možná tady se malinkou chvilku zastavím, což, jak on sám říká, v podstatě nedostačuje, protože on na to, aby se dali realizovat v krátké době projekty, na které existují předobědné návky, nebo aby se uspokojil za světový zájem, tak bude potřeba v krátké době zvýšit počet na 40 000 inženýrů. Takže to je jenom připomínka toho, že jsme opravdu velká společnost. Naše základní jmění je 54 milionů dolarů a letos za minulý rok po auditu
Populační auditor by měl stoupnout na 74 milionů. Jenom pozemky v Arabských Emirátech mají hodnotu, teď už mluvím o majetku firmy, ne o základním jmění, ale mají hodnotu víc než 1 miliardu amerických dolarů. Mimochodem to základní jmění je už, ne, už, už předloni, už loni bylo větší, než mají v držbě některé národní banky. Tady vidíme zkušební poligon Marina Gorce. Vidíte v provozu náš vysokorychlostní unibus a meziměstský a městský unibus, 48 místný. A vidíte, jak probíhají zkoušky a certifikace. Zároveň zkušební poligon slouží k tomu, aby jsme se my, investoři a další zájemci z řad investorů a firem a států přijeli přesvědčit, že ta technologie je funkční a případně se soustředili na to, aby se připravovaly další objednávky. Takže to bylo Šarže ve Spojených arabských emirátech, to je jeden z emirátů Spojených arabských emirátů. Tady, teď mluvím o Šarže, pardon, tady vidíte budovu, která bez klimatizace uvnitř je stálých 24 stupňů, což je nevídané ve Spojených arabských emirátech, tam prostě budovy bez klimatizací, samozřejmě ani auta bez klimatizací prostě nefungují a jsou prakticky neobyvatelné. Ale vidíte tady zároveň první funkční trať. No ještě na tomhle obrázku to není tak zřetelné, ale ta první funkční trať je tady. Další v současné době se bude další trať, ta trať snosnosti 55 tun. A je to trať pro Unikonty. Mimochodem pro Unikonty je obrovský zájem. V podstatě ten zájem je vyšší než o osobní dopravu. Takže to je náš zkušební poligon a naše inovativní centrum. V podstatě to inovativní centrum bude mimo jiné sloužit jako showroom. Zde se budou podepisovat smlouvy, objednávky. Tam vzadu v té kulaté budově a v těch dalších dvou budovách, takhle jako ukazují šipky, tam vznikne naše vlastní katedra, naše vlastní univerzita, kde budeme vychovávat další inženýry pro rozvoj naší společnosti. Tohleto je první sada našich vozidel. Víte, že máme 11 funkčních vozidel, 11 z větší části certifikovaných vozidel, tak jak to tady vidíte, Univind, Unibike, Unicar třímístní, třísekční, Unibus dvousekční, vysokorychlostní Unibus, Unitrack, Unitrans a Unicont. Takže to všechno za 4,5 roku. V podstatě by se tady dalo mluvit o zázraku, protože když bych to srovnal například s firmou Siemens, která vyvíjela magneticko-levitující systém přes 50 let, 54 let, tak tam je samozřejmě, tam byla jenom jedno vozidlo s několika vagóny. My těch vozidel máme 11 a jak pan Junický říká, není to systém, ale je to celý nový dopravní obor. To znamená se všemi výhybkami, se všemi depy, se všemi, prostě s celým tím systémem, který je potřeba k provozu, s tím autonomním systémem, zabezpečením, bezpečnostním zabezpečením a tak dále, tak dále. To bych tady opravdu se zdržel moc dlouho. Slíbil jsem, že ne. Takže tady jsou výhody, investiční náklady, nesrovnatelně nižší. Například, když to srovnám s naší železnici, vysokorychlostní železnicí, která se plánuje v České republice, tak tam ty náklady
se pohybují v průměru, jsou na 1 miliardě korun. Mám to přímo z úst nejpovolanějších, což je pan inženýr Svoboda, generální ředitel SŽDS. A naše náklady jsou 3 až 5 milionů dolarů. Zkuste si to přepočítat, srovnat. Je to 12x, 13x levnější než klasická železnice na zemi, která jezdí po zemi. Provozní náklady, o tom se za chvilku ještě pobavíme. Znečištění životního prostředí. Teď, když jsme energeticky soběstační a energii si vyrábíme ze slunce a větru, tak k tomu asi není co dál dodávat. Dopravní nehodovost. Je to v podstatě beznehodový systém, protože náš systém je autonomní a je to systém na druhé úrovni, to znamená, že se nemáme s čím srazit. A celý ten systém je samozřejmě řízen počítačově. Je tam několik systémů, těch systémů je 7 a každý ten systém je několikrát jištěný. Ale o tom, jak říkám, někdy jindy, takže dopravní nehodovost. K té dopravní nehodovosti ještě bych mohl říct, že když bychom to porovnali se silnicí, tak víte, že na silnicích zemře ročně 1,5 milionu pasažérů, respektive účastníků silniční dopravy. Takže pojďme dál. Takže ty ušetřené životy, až naše doprava bude mít například 50% trhu, jak si můžeme spočítat. Myslím si, že to, jak se to vyvíjí, když se zmíním o situaci před 20 lety na silnicích umřelo jen třetina lidí, kteří umřou dnes. Tady to jsou náklady na přepravu, v závislosti na době přepravy. Vidíte lodní dopravu, my jsme levnější než lodní doprava, samozřejmě rychlejší než lodní doprava, jsme levnější než železnice, jsme levnější než silniční doprava, jsme samozřejmě levnější než letecká doprava. Ta letecká doprava nás trošku předbíhá v rychlosti, ale pokud si tam přečteme to, co strávíme na letišti, před odletem a po odletu a to, co strávíme dopravou, my, co jsme dál od Prahy, od letiště, tak si myslím, že tady ta rychlost je bezkonkurenčně výhodnější u nás. Co tady máme dál? Tady vidíte energetickou náročnost. Vidíte tady dopravní modul, 14-místný dopravní unibus, který na 100 km spotřebuje, pokud bychom přepočítali energii na klasické kapalné palivo, jako je nafta nebo benzín, tak spotřebujeme 0,12 litrů na osobu, což je 1,68 litrů na 14 lidí na celou kabinu, na celou 14-místnou kabinu. 1,68 litrů na 100 km. Pokud budeme mluvit o vysokorychlostní dopravě, tady vidíte, že pokud bychom to přepočítali na to kapalné palivo, tak je to 0,93 litru na osobu. A když bychom to vynásobili 6, tak to je 5,58 litru na 100 km při 500 km rychlosti. Při této rychlosti spotřebuje spalovací motor na pneumatikách několik setkrát víc paliva než my. Pojďme dál. Tady vidíme na dalším obrázku, že jsme v prosinci 20. prosince 2018 dostali první certifikace. Další certifikace samozřejmě následují. To jsou doklady, které v podstatě deklarují nebo zdokladovávají naše vlastnosti, které my jsme deklarovali, to znamená to, co jsem vám před chvilkou líčil, nebo i v minulých prezentacích, tak je tady v podstatě zdokumentováno a potvrzeno certifikačním úřadem. Díky certifikacím se nám otevřel celý svět. Vidíte, tady všude jsou. Tady všude, kde končí šipka, tak je zájem o Skyway.
tak jsou tam předobjednávky, jedná se tam o adresních projektech a samozřejmě v současné době se nejvíce soustředíme na Spojené arabské emiráty. Ale jak se vyjadřil pan Junický, už i v současné době se realizují projekty nejenom v arabských emirátech. No, co bude vznikat kolem našich tratí, to vidíte zde, vidíte tady nádherné bydlení v rodinných domcích, jednopatrových, většinou jednopatrových rodinných domcích. Celý ten systém bydlení je založen na pěší dostupnosti k naší nejbližší stanici, kde můžete realizovat jak své nákupy nebo nějakou pracovní činnost nebo školu pro děti, buď tady nebo v tom dalším nebo přes dalším, prostě z toho svého bydliště budete mít během 30 minut dostupnost 250 km v hodině při 500 km rychlosti, teda 250 km okruh nebo akční rádius z toho vašeho bydliště během 30 minut 250 km. Takže tolik k bydlení, k tomu, co vzniká kolem našich tratí. Na konci toho letáčku na té poslední stránce vidíte, že si můžete vyplnit své nacionále. Vidíte tady, že jsme v 15. etapě, že v podstatě končíme. Tady už se dá mluvit o investicích a pustíte klientovi video. Tenhle ten letáček prostě noste sebou jakkoliv kabelce, náprstní kapce nebo zadní kapce, strčte ho vždycky do kabelky nebo do tašky někomu, koho potkáte, ať si to video pustí. Ale v tomhle okamžiku, anebo mu to oprezentujete v kavárně, ale v tomhle okamžiku musím říct, že takovou to známou pravdu, že nejlepší prezentace je ta, kterou nedělám já. Pokud vašeho klienta, vašeho potenciálního investora prostě pozvete na veřejnou prezentaci, tak jak jsem tady před chvilkou čet, ten náš program do konce měsíce, nebo na naší konferenci, anebo na některých z našich webinářů, tak je to ideální, protože z toho pohledu duplikace on už druhý den prostě může udělat to samé, ale nikdy si nebude jistý v prvním týdnu, v prvních třech týdnech s nějakou prezentací, kterou by měl udělat stejně jako vy, stejně dobře jako vy. To prostě nefunguje, nikdy se nebude tak jistý, nikdy nebude znát tolik, mít tolik vědomostí a tak dále. Takže nejlépe je prostě využít prezentaci někoho jiného, prezentaci veřejného anebo webináře a tak dále. Tohle to je v podstatě všechno, co se týká prezentace. Já bych tady chtěl, samozřejmě, že k tomu můžete přidat například to, že jsme se stali součástí programu OSN, součástí programu udržitelného bydlení a tak dále. Máme tady další obrázky, můžete využít další věci. Já už jsem to tady koukám vyndal, ale chtěl bych se soustředit ještě v tom krátkém časovém úseku na náš balíček 1:100. Tady vidíte, že to je balíček ne na splátky, ale že se to skládá z jednotlivých investicí, že například při 9. investici už se dostáváte na diskont 1:40 a tak dále, a při 12. investici, ve 12. měsíci, pardon, při 12. investici po 100 dolarech, nebo minimálně po 100 dolarech, se dostáváte na diskont 1:100. To je velmi důležité si uvědomit, protože krásně se to počítá. A teď už se tady překlikám na naši tabulku. Možná ještě předtím chci předeslat, tady jsem si vytáhl tak, jak se vyvíjela firma nebo společnost Tesla Motor za posledních 10 let. Vidíte, že za posledních 10 let se znásobily její investice, nebo respektive podíly investičních aktivit nebo investičních balíčků 50 násobně.
A teď už jsme u naší známé tabulky, podívejme se na tu levou stranu, tady vidíme naše balíčky, těch balíčků je samozřejmě víc, a já jsem si sem dal ten nejmenší za 6 000 korun, to je 250 amerických dolarů, a potom už je nám step up balíčky s diskontem 1:60, potom 1:100. Já jsem to sem dal proto, že nebo takhle, přidal jsem tam další dva řádky proto, že je potřeba našim potenciálním investorům prostě říkat ne o tom, že máme jeden balíček s diskontem 1:100, ale že máme, že můžeme nabídnout i balíček s pětinásobnou hodnotou anebo s desetinásobnou hodnotou. Pokud mu nabídneme balíček, mně se to stalo, mám s tím úžasné zkušenosti, když jsem tuto tabulku měl sebou, tak investor prostě ukázal na tenhle největší balíček. Já jsem ho upozornil, že nejvyužívanější balíček je za 500 dolarů měsíčně, má zhruba za 144 tisíc, to znamená 500 dolarů krát 12, při kurzu 1:24. Ten je nejpoužívanější, a pak samozřejmě se dá využít i větší balíček na investor. Investor okamžitě ukázal nám balíček za 288 tisíc. Takže nebojte se toho, prostě to, co nabídnete, to si náš investor prostě koupí. Nevidíte nikomu do kapsy, nevidíte nikomu do peněženky ani na účet a nikoho nehodnete nikdy podle vzhledu. Prostě je to buď to přesně naopak, člověk, který vypadá, že je milionář, tak prostě není, a naopak člověk, který vypadá, že bojuje se složenkami každý měsíc, tak prostě si dá balíček za 288 tisíc. Já jsem ještě upozornil, že ten kurz nemusí být 24, ale on říkal, no to je jedno, prostě do 300 tisíc, ten balíček chci a hotovo. A je to. Takže znova upozorňuju, nezačínejte nikdy nějakým malým balíčkem, prostě z nějaké lítosti, ukažte to všechno, ukažte to třeba celou tuhletu levou část tabulky, nemusíte ukazovat tu pravou, když nechcete. Ta pravá je jenom jako příklad toho, co může náš investor získat. Je to znova pokud příklad, je to tady vypsané, příklad potenciálu růstu hodnotu, pokud by se naše podíly, naše akcie vyvíjely podobně jako Tesla Motors. Já vím, že se budou vyvíjet daleko příznivěji, ale pokud by se vyvíjeli jako Tesla, tak vidíte, že třeba dividendy za 10 let můžou být třeba toho balíčku za 500 dolarů měsíčně, za 144 tisíc můžou být dividendy 21 milionů ročně. No, takže nebuďte, jakoby, on málo který investor si umí představit, co vlastně kupuje, tak mu to ukažte. Ukažte mu to. Já jsem ještě nedal. Jsou společnosti, které mají třeba 28 tisíc násobek, 28 tisíc násobek za 10 let pro své akcionáře. Vzrůst majetku. Takže nebojte se toho, nebojte se upozornit, že jsou společnosti, které, s kterými se můžeme porovnávat, nebo kde si můžeme představovat náš potenciál. No, pokrok nezastavíš, tím bych skončil ten základ. Pojďme se podívat na náš program Level Up. To je motivační program, vezmu to velmi, velmi rychle, protože chci mít prostor na tu další část. Takže je to bonusový program, do kterého může vstoupit každý, kdo má verifikaci a osobní investici ne menší než 200 dolarů. Takže v podstatě každý z nás do toho může vstoupit a hodnotí se tam vždycky nový partner v první linii s investicí minimálně 200 dolarů.
To je všechno. Podmínky jsou velmi jednoduché. Pojďme se podívat dál. Každý partner bez ohledu na status může získávat body za pozvané investory a vyměňovat je za cenné odměny. Vaše úroveň bodů je zohledněna v celosvětovém měřítku a v domácím žebříčku. Čím více bodů máte, tím cennější odměny si můžete vybrat. Takže já si myslím, že takhle stačí. Pokud byste to chtěli nějak rozpitvat, pofoďte si to, ale máte to v kabinetech. Důležité je, že prostě za každého nového partnera a za jeho investici máte, máte body, za svoje vlastní investice máte dva body za $1 osobní investice a za investice ve své první linii máte $1 za $1. Každý měsíc se hodnotí zvlášť, ale body se sčítají po měsících. Takže tady to je pořadí zemí. Víte, že do naší společnosti zainvestovali investoři z více než 194 zemí a dalších regionů. Celkem je to přes 200 zemí a regionů. A my jsme, naše Česká republika je na třetím místě, hned za Vietnamem a Indonésií. Samozřejmě, že Vietnam má, vidíte, obrovský náskok, ale Indonésie už ne, tam se trošku, jakoby, je to trošku vyrovnané a za náma Nigérie, velmi, velmi aktivní investoři v Nigérii, velmi početní investoři a vidíte, že ten odstup už je větší. No pak je Slovensko, Německo a tak dále. Takže myslím si, že na to můžeme být pyšní. Podívejme se ještě na jednotlivce. Měli jsme tady v první desítce 3 jednotlivce, dneska už nás předběhli, ale pořád tady máme jednoho investora v první desítce z těch 100 000 investorů, kteří investují do technologie Skyway. Zatím je účastníků 583 z těch 100 000 investorů, kteří se účastní této akce. Takže opakuji, je to o tom přivést nového investora a počítá se jeho investice. Já přeju všem, abyste se zapojili do téhle akce. V podstatě se zapojíte automaticky, jakmile někoho pozvete, tak v tom měsíci už se začínají počítat body. Tady vidíte ceny. Ty ceny, jakmile prostě dosáhnete určitého množství bodů, tak si prostě vyberete cenu, řeknete, že chcete notebook a přistane vám ve vašem kabinetu na bonusem účtu $1000 tady v tomhle případě. Kdybyste řekli, že chcete notebook, když budete chtít tablet, tak vám přistane $500. S těmi dolary si můžete dělat, co chcete, nemusíte si ten notebook kupovat, prostě jsou to ceny jenom symbolické, řekněme, ale dolary si utratíte vy za co chcete, za jakýkoliv notebook anebo za jakoukoliv věc, kterou budete potřebovat. Takže to je naše motivační akce. Můžete se zúčastnit. Jak jsem říkal, je to akce celosvětová, takže i jednotlivci, vidíte, že se umísťují. Je to anonymní, jak vidíte, takže nikdo vás jmenovitě nebude sledovat, ale umísťujete se a získáváte body. Takže to je level up. Takže ještě jednou srdečně zvu všechny, aby se zúčastnili. A teďka už se vrátíme k tomu Honzovi a Filipovi. Víte co, Honza je ten, který, je to příznačné jméno, je to ten, který leží za pecí a odpočívá, a Filip je ten, který přemýšlí, který se vzdělává, který se učí, který se svým volným časem prostě nakládá tak,
aby minimálně měl na ty složenky s obrovskou rezervou. A o tom to dneska také bude. Jak vidíte, překážky v tomto obchodě nejsou. Víte, že pan Anatolij Junický, já vám to tady ještě jednou přečtu doslova, se vyjadřoval o nás investorech tak, že vždycky při každé veřejné prezentaci nikdy nezapomene nám poděkovat. Tady vám přečtu jednu větu díků. Chtěl bych ještě jednou vyjádřit vděčnost všem našim investorům, kteří chápou a podporují podle svých sil a schopností naši technologii. Možná nebudu mluvit vůbec o těch motivech, nebo jenom se zmíním, protože když se o tom rozpovídám, tak jsem moc dlouhý, ale snad jenom to, že ročně spálíme na silnicích 2 miliardy tun paliva a v atmosféře spálíme zhruba 10 miliard tun kyslíku. A myslím si, že to je dostačující. To, co díky tomu, co spálíme, spotřebujeme, to, co pouštíme těmi výfuky prostě do ozónu nebo do ovzduší, no o tom už nemluvím, o tom si každý udělá to obrázek sám. Takže to je ten hlavní důvod, proč pan Junický to vše podniká a je to jeden z důvodů, proč to děláme my a je to taky jeden z důvodů, proč já jsem se do toho dal naplno, proč já jsem utlumil veškeré své předchozí aktivity, protože jsem pracoval jako developer a měl jsem makléřskou firmu a dneska podporuji technologii Sky, podporuji pana Junického, takže nejenom svými investicemi, ale takže prostě posílám tu myšlenku dál, prostě mluvím z politiky, pořádáme veřejné prezentace, konference a tak dále. Prostě dělám všechno pro to, aby myšlenka pana Junického uzřela co nejdříve světlo světa, takže vstoupíme na dopravní trh a že se budeme rozvíjet velmi prudce a že do 10 let získáme 50% trhu. A k tomu vyzývám i vás. Jde o to, že nejde jenom o to pozvat investory, ale jde i o to, víte co, pozvat investory, to je prostě nekonečná práce a nikdo z nás nemá tolik známých, aby jsme mohli třeba 3-5 let stále zvát investory do první linie. Ale je tady fenomén naší doby, můžeš být odměněn i za to, že tvůj obchod dělají tvoji zásluhu jiní lidé. A to je právě ten duplikační systém. Takže já prostě naučím minimálně 3 lidi pod sebou, naučím 10-12 lidí, z toho 3 budou aktivní a naučím to, co umím sám. To je těch 5 etap. První etapa je etapa pokory, kdy já se učím. Další etapa je etapa podpory, kdy já už podporuju, protože zapomenu na sebe a pomáhám těm, kteří jsou pode mnou nebo kteří pracují se mnou. Pak je etapa združování, kdy se stanete mistr. To znamená, že zvete ty naše potenciální investory a stávající investory do kolektivu, pak se stanete expertem, to už školíte, no a potom pátá etapa, nádherná etapa reprezentace. Takže sem vás všechny zvu do pozice top expert. Víte, že na pozici top expert, když jsme dělali průměr za 7 měsíců, tak tam byl průměr, když jsme dočekli ty 2 nejvyšší a 2 nejmenší příjmy, tak tam byly příjmy 22 tisíc dolarů měsíčně. Takže pozice top expert je pro vás připravená, pro vás, pro všechny. Je to systém, kde všichni budeme podporovat vás, aktivní investory, vzájemně si budeme podporovat, aby jsme dosáhli těch pozic. A teďka si řekneme, budeme mluvit o tom, jak na to, co udělat. Víte co,
Tenhle systém je naprosto úžasný v tom, že prostě já se vždycky, já se to prostě nezapomenu nejenom uvědomit, ale říct, když sedím na kafičku někde v kavárně, na sluníčku, venku na zahrádce a já tam prostě pracuju, dávám si většinou zelený čaj nebo vodu a nebo něco jiného, já kafe moc nepiju. Takže, ale přitom se bavím s nádhernými lidmi, s úžasnými lidmi a to je vlastně celá ta práce. Takže, takže pojďme si říct, jak na to. Je potřeba plnit nějaký pravidla, to si ještě za chvilku řekneme, možná ještě předtím bych chtěl tady připomenout Kiyosakiho cashflow kvadrant. Vy ho určitě znáte, ale já ho trošku jenom jakoby znovu připomenu. Můžete strávit svůj život jako zaměstnanec, to znamená být naprosto odevzdán své firmě, svému šéfovi, který rozhoduje o mém čase a rozhoduje taky o mé výplatě. A rozhoduje o tom, jestli tam budu pracovat nebo nebudu, jestli při první krizi, jestli odcházím nebo neodcházím. Prostě je to, zaměstnanec je prostě, co, být zaměstnaný někde ve výrobním závodě, já bych to prostě nechtěl. A další pozice je OSVČ, to už se na tom trošku líp. Jsem sám, jsem řemeslník, jsem advokát, jsem lékař a pracuju sám. To znamená, je to taky závislé na čase, kolik času tomu věnuju, tolik mám peněz, už mám těch peněz trošku víc, protože většinou nad sebou neživím nikoho, jako v těch továrnách, ale přesto, když prostě nejedu na dovolenou nebo jsem nemocný, tak prostě peníze nepřicházejí. Další kvadrant je tam, tady už jsem majitel firmy, tam už jsem trošku postoupil, je to dřina, se sem dostat, mám zaměstnance. Tady už je to o tom, že ten můj čas není tak úplně závislý na mém příjmu, protože když odjedu na dovolenou, tak tady prostě zaměstnanci pracují dál, ale v každém případě se musím starat minimálně o to, aby ten můj výrobní závod nebo závod, jak nebo malý závod, prostě měl odbyt. Když nemá odbyt, když ty výrobky prostě neprodáme, tak se stane co? Já prostě nemám na výplaty a prostě pardon, a krachuju. Takže to je třetí kvadrant. Sem už se dostane málo kdo, ale vyžaduje to několik generací, pokud nemám štěstí a velký talent. No ale pak je tady čtvrtý kvadrant a tady je to o tom, že jsem investor a že mám absolutní svobodu prostě všude. Že prostě peníze dělají peníze, já jsem prostě tady investoval, například v tomhle marketingu jsem investoval čas do svých spolupracovníků a oni už nejsou zaměstnanci jako tady, tady už se nestarám o to, abych měl odbyt, tady už se starám jenom o to, aby oni uměli to, co já. A zároveň už mě chodí podíly z mých investic. To je přesně to, co splňuje náš systém, náš marketing v našem Skyward Community, naší Skyward Community společnosti, protože jak víte, vy se stáváte automaticky investorem a můžete se stát majitelem velmi slušné sítě. V podstatě můžete se stát majitelem obchodního domu. Takže to je pozvánka k další části. Co musíte udělat? Jde o to, abyste je to referenční marketing, jde o to, abyste mluvil o tom, co jste si koupil. Koupil jsem si investice, koupil jsem si akcie, koupil jsem si podíly na společnosti a já ti to musím říct. To je prostě všechno. Potom budu vyprávět svůj příběh, jak jsem se k tomu dostal,
co mě k tomu přivedlo, co mě nadchlo a tak dále. To je velmi, velmi, velmi důležité téma, abych vyprávěl svůj příběh a abych ten svůj příběh dával dál, protože víte co, já prodávám vždycky jenom sám sebe, neprodávám ani zboží, ani investice, prodávám sám sebe, jak vy zapůsobíte na lidi. Jestliže on vám věří, ten potenciální investor, který sedí před váma na tom kafičku, u investorka, celý ten úspěch je jenom v tom, jestli vám věří. Prostě není to o tom, jestli to je dobrá investice nebo ne, samozřejmě to tam hraje roli, ale vždycky musí věřit vám, musí věřit vašemu nadšení, musí věřit tomu, že vy jste, když vy řeknete ten svůj příběh, že vy jste tam zainvestoval a proč jste tam zainvestoval. Musí věřit, že jste tam zainvestoval v dobré víře a že prostě jste naprosto přesvědčeni o tom, že ta investice je správná. No a potom to pošleme dál stejným způsobem, prostě budeme s tím, koho jsme do toho pozvali, budeme s ním, když on bude vyprávět svůj příběh. Celá pointa je prostě v tomhle. A nakonec ve finále ho pozvu do naší komunity, aby on viděl ostatní investory, aby se s ním mohl pobavit, aby oni mu řekli, že to je úžasná investice, aby to společné činí prostě zapůsobilo. Tak co myslíte, je to těžká práce? Je to těžká práce vybudovat si síť, pod sebou síť investorů, ne pod sebou, já nechci se nějak vyvyšovat, prostě vybudovat síť investorů kolem sebe. Je to těžká práce na kafičku nebo kdekoliv jinde, dostat se až na pozici reprezentanta firmy. Já vám teďka řeknu ještě, kolik máme času, z čeho se to přesně skládá, je to 7 úloh sponzora. První úkol je vytýčení cílu, potom je pomoci mu se jmenným seznamem, pak budeme mluvit o plánování času, pozvání na schůzku, prodejní rozhovor, vyladíme dosledování a argumentace. O tomhle budeme mluvit příště. Dneska to jen tak jako zběžně přejedu, abyste věděli, o čem to je, co v tom je, ale znova říkám, že všechno to je o těch předešlých obrázcích, prostě já se chci pochlubit a já se pochlubím s tím, co jsem si koupil. Jestliže já se několik dní nebo týdnů rozmýšlím, jaký si koupím auto, tak potom, jakmile se rozhodnu, tak vím, že jsem si koupil to nejlepší auto z mého pohledu, které existuje. A to je ten můj příběh a ten příběh prostě já musím říct dál. No ale pokud se budete bavit s investorem, který chce být aktivní, tak je potřeba naplnit tyhle body. Takže vytýčení cílu. A jak důležité je mít cíly, mít svůj cíl, to si myslím, že je evidentní. Nevím, jak na tom jste, kdo každý z vás, ale myslím si, že tím se lišíme my lidé od zvířat. Prostě nejsme tady proto, aby jsme žili ze dne na den, ale proto, aby jsme k něčemu směřovali, aby jsme k něčemu cílili. Někdo to má v tom, že chce mít úžasnou rodinu, někdo to má v tom, že pro tu rodinu chce prostě vybudovat úžasné zázemí, někdo to má o tom, že chce prostě navštívit Aljašku, někdo to má o tom, že chce pomáhat druhým. To znamená vybudovat velkou firmu, kde velký tým lidí, kde prostě z těch lidí ze všech udělá milionáře. To je případ Kristiána. Mimochodem, teďka jsme měli v neděli jsme měli takovou celosvětovou prezentaci, právě kterou organizoval Kristián. Byli tam většinou kurátoři z mnoha zemí.
každý z nás jsme řekli celému světu právě náš příběh, právě to, proč jsme do toho vstoupili a co nás to motivovalo, proč pomáháme Anatolii Junickému, proč pomáháme našemu generálnímu designérovi a proč a co a jak to děláme a proč to děláme. Takže já jsem ten svůj příběh říkal minule, řeknu ho třeba zase příště, protože se k tomu ještě dostaneme, ale jde prostě o ty cíle. Ten cíl máme každý jiný a jde o to se prostě pobavit s tím svým potenciálním investorem, potenciálním aktivním investorem o jeho cílech, o tom, jaký ty máš cíle, co chceš od života. Protože cíl je hybná síla života. Až jsi ochoten pracovat pro splnění svých cílů nebo cílů jiných lidí, to se vracím k tomu Kiyosakimu, k tomu prvnímu kvadrantu, protože když budu chodit do práce, tak koho cíle já budu plnit. Dobře, no, splním si nějaké malé cíle sám, kde možná jednou pojedu na dovolenou a tak dále, ale ty velké cíle já pomáhám plnit někomu jinému. Pojďme vzít svůj osud do svých rukou a pojďme realizovat svoje vlastní cíle. Já nevím, na tady koukám, a teďka nechci mu jmenovat, ale vidím tady investory, kteří chtějí třeba cestovat obytným automobilem, koupit si obytný automobil. Víte co, ty cíle můžou být opravdu různé, ale důležité je mít. Bez těch cílů nás nic nežene dopředu. Pokud můj cíl je přijít z práce a jít na pivo, tak to si myslím, že se můžu... To prostě pak nefunguje. S takovým investorem se potom jakoby nedá pokračovat, nedá jít dál. Takže to je ten první bod, kde si ověříme a hlavně vytýčíme ty cíle a ověříme si, jestli je to snílek, nebo jestli má nějaký sny, a to je zase, se vracím ke Kristiánovi, on má dvě otázky, nebo dvě věty, jaké jsou vaše sny, a potom řekne, já jsem tady proto, abych z lidí dělal milionáře. A s těma dvěma větami, jednou otázkou a jednou oznamovací větou, on v podstatě v Nigerii získal několik stovek investorů a v Belgii to samé. Takže vytyčení cílů, stanov si své cíle. Ty cíle je potřeba rozpitvat. Já mám cíl, dobře, jak se k němu dostanu? Jaké kroky denně, každou hodinu? Prostě co musím dělat, abych svůj cíl splnil? A to je přesně o tom, až si pustíte, jak máte v chatu máte ten link na YouTube kanál, tak až si pustíte to video Honza nebo Filip, tak to je přesně ten rozdíl mezi Filipem a Honzou. Stanov si své cíle. Takže ten cíl, jak vidíte, musí být reálný, velký, měřitelný, časovaný, kontrolovatelný, konkrétní, napsaný a musí být váš. Takže samozřejmě ta reálnost toho cíle, prostě nemůžu chtít zázraky, jak vidíte, nemůžu mládnout to 10 let. To musí být velký, vždycky musí být velký. Kdo má malé cíle, bude mít malé výsledky. Musí být velký, musí nás hnát dopředu něco velkého. Když to je něco malého, tak nás to nežene. Prostě to nejde, nefunguje. Musí být měřitelný. Jestliže já ty kroky k tomu cíli dělám, tak já musím umět změřit. Já musím vědět, že jsem za měsíc trošku blíž k tomu cíli a musím vědět, co bude ještě potřeba, abych ho splnil. Kontrolovatelný, to jsou ty kritéria, které
je potřeba mít nastavené, jak dlouho budu prostě pracovat. Já nemám rád slovo pracovat, protože pro mě Skyway není práce, ale já jsem teda, musím říct, že měl to štěstí celý život, že jsem měl vždycky jenom to, co mě bavilo, ale musím říct, že Skyway to všechno dalece převyšuje. Takže pro mě to není práce, ale je to poslání. To znamená, ale přesto ty cíle musí kontrolovat ten měřitelné kroky. Konkrétní, že ten cíl musí být konkrétní, to je asi evidentní. Prostě něco chci a musím to umět uchopit. Nemůže to být prostě vzduchoprázdno. Jestli chci být bohatý, jestli chci cestovat. Všechno z toho odvíjí od peněz. Ať chci, co chci, tak za vším stojí peníze. Jestliže chci někomu pomáhat, tak musím být v první řadě já dostatečně za vodu, aby nemusel někdo pomáhat mě. Prostě musím na to mít, vždycky na to musím mít. Jestli chci být zdravý, tak si potřebuji zajet několikrát, třeba i za rok k moři. Prostě všechno to je vždycky o penězích. Takže nebojíme se peněz. Ale i ty investice, prostě abych měl na investice, abych mohl pomoct té myšlence, té úžasné myšlence pana Janického, tak prostě musím dodat nějaké peníze, musím dodat nějaké investice. Mimochodem, ale ty investice se krásně vracejí, jestli to v té tabulce, jestliže já dělám dobro, ale tohle to já nechci nikdy zapomenout říct, prostě když dělám dobro pro planetu, když dělám dobro v takovém rozsahu, tak ta odměna vždycky přijde a přijde velká. Čím větší dobro dělám, tím větší odměna přijde. Vzpomeňte se ještě jednou, připomínám na tu tabulku, kterou jsem vám ukazoval. Takže to jsou ty cíle. Cíly potřeba napsat si. Například František Solár nosí svůj cíl stále v peněžence. Já jsem si mimochodem taky napsal svůj cíl. Taky ho nosím v náprstní kapse. A ten cíl prostě musím mít tady. Musím na něj myslet, je potřeba si na něj vzpomenout, vždycky o něm vědět a stotožnit se s ním. No a to už mluvím o tom, že ten cíl musí být tvůj. Takže nebudeme pracovat s vypětším všech sil na soused vědomí. No, co se týče vytýčení sílu, tady to je krásný slogan, cíl je tvůj šéf. Nikdy, aspoň já jsem takhle celý svůj život prožil a chci prožít, nikdy nechci mít jiného šéfa než svůj cíl. Jestliže se budu bavit s kolegou, který je nadřízený, tak já se musím vážit a já ho chci duplikovat, ale já ho chci duplikovat a já si ho chci vážit. Ale nikdy to není můj šéf, který po mně dupe. Prostě můj šéf je můj cíl. To je velmi důležité. Každý den na něj myslí a sleduj, jak jsi se k němu přiblížil. Zda k němu jdeš se stejnou intenzitou nebo jako na začátku. Tohle je velmi důležité si říct. Když končí den, tak já jsem spokojený jenom tehdy, když ty mé kroky směřovaly k cíli, kdy jsem prostě naplnil další mezeru, která mě dělí od cíle. Pokud tomu tak není, tak nejsem spokojený s tím dnem. Takže to je zase znovu připomínám ten rozdíl mezi Honzou a Filipem. Buďte vždycky připraveni si udělat kriticky, si promítnout svůj den, svůj uplynulý den a přesně tak si naplánovat zase ten svůj další den. Jo? Se stejnou kritikou, protože abyste věděli, že zase ten další večer si potřebujete říct ano, naplnil jsem to, co jsem si naplánoval. Udělal jsem další krok ke svému cíli. To je velmi důležité. Každý den, každou hodinu to dělá.
cíle tuše, napiš si ho, piš a hned. Napište si ho, pokud možno hned, víte co? A když ho nenapíšete teď hned, tak se vsadím, že ho napíšete nikdy. Vemte si tušku a papír. Vemte si tušku a papír a prosím, napište si své cíle. A buďte velkorysí, napište si velké cíle. Prostě si je napište. A to další, tu cestu k tomu cíli, o tom budeme mluvit příští webináře. Ale napište si to. Já se jen podívám. Jo. Takže tím bychom... Pardon. Tak mi to tady. Takže podíváme citát od Marka Twaina. Neodpoutávej se nikdy od svých snů. Když zmizí, budeš dál existovat, ale přestaneš žít. Prostě nežijete. Nežijete. Musím se přiznat, že v každém, a myslím, že každý z nás má období, kdy prostě a ty cíle jakoby se rozplynou, nebo prostě jste frustrovaní, nebo prostě říkám tomu, nemám budoucnost, ale velmi rychle je potřeba se zase sebrat a zase si to srovnat a zase jít. A těch chvil, kdy jsem to takhle měl v životě, bylo hodně, hodně málo. Ale víte, co vždycky přijde něco, co může ohrozit moji cestu. Ale jakmile prostě nemáte ten cíl, já jsem se vždycky cítil ztracený, úplně ztracený. A to bych nikomu nepřál. Takže neodpoutávej se nikdy od svých snů. Kdyby stokrát zakopl, vzpomeňme si na pana Junického, sedmkrát znovu začínal. Kdyby naposled Marina Gorce mezi těma bodlákama, když tam stál zase sám, bez důvěry investorů, celý svět psal o něm nechci ty slova používat. Prostě znovu vzbudil důvěru investorů, znovu vzbudil důvěru spolupracovníků a dneska má 100 inženýrů kolem sebe a zaplacenou první etapu, to znamená tolik investic, že vyvinul 11 dopravních vozidel, 11 dopravních modulů a celý systém a celý dopravní oblast. Takže to, tím bych se chtěl dneska loučit. Já bych si moc přál, aby my všichni jsme šli za svým cílem, stejně jako Anatolij Junický. Mějte se krásně, přeju krásný večer, krásný zbytek večera, krásnou dobrou noc a těším se, že se uvidíme na našich veřejných prezentacích. Těším se do Prahy, do Hradce, do Trutnova a další měsíce i do Ostravy, do Brna a tak dále. Naschledanou.